Vítejte u představení RC mikromakety letounu P51D Mustang od firmy Parkzone, kterou na náš trh dováží firma Astra. Tento RC model je vyroben z materiálu Z-Foam neboli spinového polystyrenu. Povrchová úprava je provedená barvením, stříbrná, hnědá a červená plocha. Zbytek jsou obtisky, které jsou kvalitně polepeny. Modelu svědčí maketové doplňky, jako jsou výfuky motoru Rolls-Royce Merlin, maketová čtyřlistá vrtule, maketový vrtulový kužel červený, kryty podvozkových noh. O pohon tohoto modelu se stará stejnosměrný elektromotor cordless o průměru 8,5 mm. Ten přes převod pohání tedy čtyřlistou vrtuli 100x 100 mm. Regulátor je taktéž stejnosměrný, je osazen v rámci jednotky, kterou již od Parkzone známe, která združuje kromě regulátoru i šestikanálový přijímač Spektrum a také tedy systém AS3X. A systém AS3X je systémem tříosého gyra MEMS, který udržuje pohyb letounu ve vzduchu v co nejstabilnější poloze korigováním přes křidélka, směrovku či výškovku. Ta jsou ovládána lineárními servy 2,3 gramů, jejich odezva je velice rychlá. Maketovému vzhledu přispívá taktéž figurka pilota a pěkně provedená palubní deska. Jak sami vidíte, všechny detaily, včetně náznaku paneláží, jsou vyvedeny pěkně. Ostruhové kolečko se hýbá se směrovkou, tedy je ředitelné. Pohonný akumulátor LiPo článek 3,7 V se 150 mAh se vkládá ze spodku trupu před maketový chladič motorů. Připojuje se přes tento konektor, ten teda když je zapadnutý uvnitř, tak doporučuji použít pinzetu k jeho vyjmutí. Podvozek je v základu osazen, nicméně lze jej jednoduše sejmout a tím pádem létat s modelem bez podvozku. V setu RTF je dodáván klasický Parkzone vysíláč pracující s technologií Spektrum 24 GHz DSM2 nebo DSMX. Jde o čtyřkanálový vysíláč, jednoduchým přepnutím lze změnit mod 1 na mod 2. K jeho napájení jsou potřeba 4 tuškové akumulátory, ty jsou přibaleny v setu. Se tu také najdeme kapesní nabíječ Parkzone, který nabíjí dodávaný akumulátor, který se tedy jednoduše zasunuje. K napájení tohoto nabíječe je potřeba opět 4 kusů tuškových baterií, opět součástí balení, případně lze nabíječ zapojit do sítě pomocí adaptéru, ten by měl disponovat 6 V a maximálně 1,2 A. A pohledem na tuto krásnou mikromaketu slavného amerického stíhacího letounu se s vámi loučím a děkuji za pozornost.